Prosím o malé zhodnocení dnešního zápasu. Tak my jsme měli hrozně dlouhou pauzu, protože jsme předehrávali utkání s Brnem dřív, takže nám ta pauza vůbec nepomohla, dělali jsme úplně základní chyby, ztraceli míče a prostě to nastalo to, že hra do zasluženě vyhrál. Hrál to, co umí, a my jsme se na to připravovali a nedokázali jsme je zastavit. Super, děkuju.